Co má ty? Ty vole, co to vede za stromeček, vole? My jsme jen lesem kam, my jsme jen lesem a tak jsme ho potkali, no. Jo, ty opatrně, ale. On ležel uprostřed lesa, že? Jo, uprostřed. Tak ta lada se proplíží mezi stromy. Tak na darmo děláš jiný bůh, že? Tak. Asi v kavárničce, jo? Jo. Tak my se pak stavíme na kavičku. Pohodička. Dobré. Tak jo, papa. Jenom aby si chápal, proč máte říkal, že máme strom, tak jsme si sebou vzali tenhle strom. No každopádně dneska jdem do Třince a jedeme tam jezdit na motokárách. Vím, že to zní šíleně, protože všude je strašně moc sněhu, ale jedeme jezdit na motokárách a nebudeme tam sami, protože dojede i několik lidí z našeho týmu. Takže jedem! Jinak chtěl bych říct, že tady je extrémně místa, já se možná ještě můžu posunout. Ne, už jsem na maximum. A jdem skoro na tahle nohy. To je luxus. Jak tady máme rádio, udělali jsme upgrade, protože Boombox jsme nechali doma, ale dostali jsme k nařadě od AHA Profi tady tenhle repráček, takže teďka posloucháme ten, hlavně má magnet a drží přímo tady, takže styl. Ten strom je tak velký, že jsme si přiželi větve dovnitř. A lidi se na nás docela zvláštně dívají, nevím proč, ale každopádně za chvíli jsme na místě určení a ostatní už tam jsou, my jdeme pozdě, protože hej, zrovna o tobě natáčím video, Domko, lebo kvůli tebe jdem pozdě a zaspali jsme a já si to schytám. No, ale zase na druhé straně to není úplně kvůli mně, jako já jsem se nachýchal rychlo. Jediš přišel neskoro, tak jako zase nezvolí všechno na mě. More, ale já jsem tam přišel 3 minuty předtím, než jsme měli jet. No tak si na mě čekal 5 minut, no tak to nic nezmenilo. Dominik Ragančík! More, to, že je z tebe slavný drifter od včerejška, neznamená, že na mě budeš křičet. Počkej, jak to ty hovoríš, že když začnem křičet, tak to uvidíš. Dobré, ale víš, ako to hovoríte vy Slováci, keď jste naštvaní? Hej, můj zlatý, ukludni sa, hej, můj zlatý. Honzo, co si o to myslíš? Nic, já si nemyslím nic, já jsem... Ze strany. Dobře. A právě jsi si zavaril, Domko. Co jsem zavaril? Kompoty? Úhorky. Košické úhorky si zavaril. Ne, dneska si vemeš helmu a půjdeš jezdit ty, moje milí zlaťučky. Jaj, to budu šálky toto. Víš, co je nejhorší, že tam přijdem a já dostanu totálního zdrba, jenom vystoupím ze dveří od Randolfa, kamo. A few moments later. Cože? Do chvilnosti, kde jsi? Dome! Půj tu kameru, ber vlajku. Čau. A Sibi, počkej, nemám kříž. Hoj. Tak si ho vem. Hoj. Zarec, ahoj. Lukáš, tam je kříž, přines ten kříž. Ahoj. Čau. Tam je, lež ve sněhu. Takže oficiálně tě vítáme u nového videa. Nacházíme se na Stillringu. Čau, Martias. Nazdar. Čau. Ahoj. A Martias si pro nás připravil takovou speciální věc. Já jsem zavolal tady Randolfa, Ježka a Katra. A dneska, co jdeme dělat, Martine? Tak my tím, že musíme mít zavřeno, tak jsme se rozhodli, že když napadl sníh, otestujeme dvě různé sady pneumatik a otestujeme dvě různá nastavení na motokárách, které tady máme na půjčovně. A otestujeme to nastavení, jak funguje na sněhu. Musíš říct, jaké pneumatiky a jak to funguje? Jasně. Jsou to pneumatiky, které jsou ruské, jsou po dlouhé cestě, dorazili k nám a my je tady v podstatě máme na skladě na všech 14 motokár, které máme pro půjčovnu. A ty pneumatiky jsou trošku vyšší, jsou měkčí a používají se na sníh. Nejsou tam hroty, ale do jedné z těch sad jdou nastřelit hroty. Ale my tady hroty nemáme, protože bychom si poničili asfalt. Tak tady na této motokáře číslo 9 jsou pneumatiky, které mají trošku tvrdší ty špalky a tady je vidět, že je možné do nich nastřelit právě ty hřebíky nebo hroty.
teď tam nejsou, ale ta guma je v podstatě trošku tvrdší, kdežto u té káry číslo 15 je ta pneumatika v podstatě pouze lamelová, není tam možnost dát ten hrot, ta pneumatika je trošku měkčí a z mého pohledu by měla fungovat trošičku lépe. To znamená, pokud to dobře chápu, tak Stirling jede v letě i v zimě? Pokud jsou podmínky sněhové, tak jezdíme i v zimě na sněhu, pokud je sucho nebo mokro, tak jezdíme i v zimě, ale teďka bohužel nemůžeme, tak jsme to využili, abychom aspoň otestovali, aby když už budeme moc, tak aby to bylo super. No, každopádně motokáry jsou za dokolky a Marťas říká, že si trošku zvětšili rejdy, že? Tak, udělali jsme nějaké nastavení, vyměnili jsme tam nastavení na volantové tyči, ale hlavně jsme chtěli, ať to vyzkouší kluci, kteří se jsou motoristickými fanoušky a hlavně s tím driftem se už potkali, protože na tom sněhu je to hlavně o driftu, protože motokára nemá diferenciál, tam je prostě tuhá zadní osa. To my docela dobře známe, ne kluci? A to je to správné a proto jsme chtěli, aby tady tým Footbokem, aby to otestovali a řekli nám nejenom své pocity, ale aby jsme zkusili i nějaké časové možnosti těch motokár. OK, super. No my jsme si každopádně připravili pár disciplín a jdem se na ně vrhnout. Tak jo, tak jdem. Jdem to projet. My teďkom jdem to projet. A jo! To byla tyčka. To bylo za 50 bodů, kam já střelím. Lendolfe! Toto je disciplína až potom, teď máme jezdit kárama, ty se nás popletl. Já v tom mám zmatky. Hej Lukáš, ty tady vůbec nemáš žádný řád. No, no pojďte kluci, já jsem zvědavl na to, jak... Počkej, která má tady lepší gumy? Hej ta, Bertu, puta! Jsem měl obrovský hlas, tak to bylo dobré, kámo. Dal jsi z Kosmo disk ješku? Kosmo, já... Kartičku ZTP. To vám řeknu, až se vrátím. Hej, to nefunguje ta kára. Dneska tady jedem Evolution Cup 24 hodinovou winter edici a protože kluci nesmí zastavovat, tak jsme si vzali y-foody a krmíme je za jízdy, takže jak teďka Katr přijede, tak mu dáme y-food, protože y-food už jsem ukázal v několika videích, pořád to používáme, je to ve své podstatě náhrada stravy, neznamená to, že ji vysadíš úplně, ale můžeš si tím třeba doplnit snídaní nebo nestíháš se najíst, jako my teďka tady, protože jeden 24 hodinový závod, tak si dáš y-food a ve své podstatě jedna tahle lahev je jídlo. Už je máme tady, pojďme na to, dáme jim kávu, ať tam mají i kofein. Díky tomuhle to vyhraje, kámo, protože nemusí zastavit do depa na jídlo. Jak už jsem říkal, y-food je teda náhražka stravy, když máš hlad a nestíháš se najíst. A pokud chceš, můžeš si objednat i ty. Tady máš link, tady máš slevový kód a můžeš zkusit třeba testovat si sadu i ty, protože my to pijeme pořád. Jsem to teda líbil, já jsi tady vlastně nebyl. Jo. Kdo tam chytil přetoč? Moučka? On, ty jsi říkal, že to jede ve větším rejdu, ne? Jo, já jsem zkoušel ty rejdy. Yeah. Jo, on totiž předtím řekl, že to jede ve větším rejdu, jak se ještě přetočil. No protože mi to pustilo dál, chápeš, že jsem to tam naletěl. Pustilo mi to dál. Takže to znamená, že na Katerovým autě nesmí ho být velký rejdy, protože on to pak pustí dál a mohl by se přetočit. A omezovat musí mít tak na 3 500. No, vzhledem k tomu, že ho tady potáhalo... Tady to nepotáhalo, hej, pojďme si to vyzkoušet. Každopádně mě praskly oteplováky, takže jsem se tady spojil gafou.
a půjčil jsem si od mrtě asi nějaké armádní brýle údajně, tak jsem zvedal. Na to, já mám rukavice na rukavicích. Dobré. Normální Marta, znejte, co s tím bylo? Já jsem si dal plyn a to nejelo. Ale všiml jsi, kolik jsi mi ujel? Aha, já necítím prsty. Rukavice na rukavicích nefungují. A na to, že jsi mi tolik ujel, kámo, já jsem tě dohnal. Já jsem čekal. Jo, tak, jo, tak to určitě. Je to skvělý ten pocit, že mrzneš, ale prostě chceš jet za každou cenu, prostě chceš. Takže... Zima mi je, to je můj pocit. No. To asi bych neměl Lukáho trefit, nebo myslíš? Tak to už je úplně blbý. Takže teďka nás čeká co, dáme si závod? Dejte závod. Já bych to trošku opepřil, Ježičku, pojď zrovna vem tu pistolku, kterou si to dostal. Máme tady takové... Ahoj. kancelářské pistole a napadlo mě, že aby jsme ten závod trošičku opepřili, tak pojedem, jak se to říkám, biatlon? Biatlon se jezdí, že? Jo, ale se běhá, no, ne, na běžka se běhá. A není to duatlon? Duatlon? Nebo kvadratlon. No to je jedno, prostě. Pojedeme závod, nejspíš asi dva pojedete spolu, že? Nebo si střihneme, to je jedno. Prostě pojedeme teďka závod. Mladí staří to tak má být. A nebude ten závod o rychlosti a o tom, jak domů řídit, ale v jednom vodě zastavíme. A pokud bude to být první, tak my se tam postavíme jako terče. A samozřejmě hlava je za nejvíc, koule jsou ještě za víc. Ale počkej, jestli tam budeš tady ježek, tak já tam vystřím tady za slovník. Jedu s Randolfem. Jo, já jsem zapomněl, jedu s Randolfem. Jo, takže bude tam stát rozhodčí, který bude vidět, kde jsi střílel, máš 3 rány. To znamená, přijedeš, lehneš, nabíjíš a střílíš. Pokud se ti zasekne pistol, smula. Jo, a počkej, hodíš. Jedna otázka, jak poznáme rozhodčího, nebo je to důležitý? To asi není, že? Prostě je všechny postřílej. Ne, bude tam stát jeden a jeden bude rozhodčí. To poznáš. Ten, co bude mít helmu, tak je ten, co po něm je střílet, jo? Je něco, co se nesmí? Tenhle závod nemá pravidla. Dejme to tady a já tam vytyčím bod, kde si lehnete a kde se postavíte. A jak ten bod bude vypadat? Bude tam stát Domin. Tak bude vypadat. Ta červená vlajka, jo. Nebo je tam zelená vlajka, tak tam, nebo ta červená, dej tu tamtu co je, zelenou, co je tam, tak píchni místo té červené a tu červenou tam dej k tomu. Ok. Dobře, pojďme na to, takže kde jde s kým? Chcete jít spolu? Jo, tak vidíme, to je jo? Už zás! Ok, takže musíte ty si, nebo necháme ty zbraně na místě, ať se s tím zbytečně netrápíte za ty jízdy. 3, 2, 1,
to hrozně mrzlo, ale Katr měl zase problémy s rejdama. Bylo to s rejdama? Dobře, Ježku. Dostal jsem třikrát jsem dostal koule. Bylo to třikrát, jo? Ty se smětal, že ty Katr furt nikde, říkám, on minul, tak minul, tak. Co kecáš, vole, jak se to nabíjí, co? Tak tam je ten problém. Vystřelil jsem první ránku a pak to bylo hájí. A já jsem dostal čtyřikrát. Já jsem myslel, že takový cucáci, jak ty normálně ovládají tu techniku, ne? Ne, já to ne, tohle nemím. A? Jako biatlon, jo? Nebo kvadratlon teda, nebo jak se tomu říká. 3, 2, 1, go! Ale kacíku, ty jsi nespadl, kam je ten Lukáš? Co? Já jsem nespadl. To by, já si myslím, že Lukášu by se to nemělo započítat. Já si vytáhnu tu rukavici, že? Jsme si rok. Já taky. Dobrý. Žiješ? Cítíš prsty? Fakt. Gratul. Děkuji. Vyhrál jsem, ne? Já necítím nic. Jak takticky přede mě postavil tu káru, abych nemohl vyjet, ne? Já úplně, která je moje? Hej, to bylo hodně sprosté, mezi náma. A já jsem vystřelil double shot, že? Já jsem vystřelil dvě kuličky najednou, mi se to zaseklo. Co je? Snad ti není zima. Já nic necítím, já nic nevidím na hovno. To je motorsport. Hej, možná to bude tím, že máš pravostranou motokáru. Kámo, já to říkám furt, že ty japonské věci jsou na nic. Co to je, Honda, ne? Kámo, kdyby tam byla osmička, tak to funguje. Ale prosím tě. Teďka si dáme s Ježkem finále. Senior versus junior. Vevnitř, kde je ten junior? Zasi Semio Kamzik? Takové hnědé jsou velká. Semio Kamzik. Já už neslyším, víš. Hej, tak ty tři kola budou podle mě masakr, protože nám umrzne úplně všechno. Počkej, já si musím odlehčit stroj. Ježku, když vážíš 150 kg, to je úplně jedno. A hodně krudy schrání. Ty prsty jsou nejhorší. To po druhém kole začne tuhnout. Já mám ty rukavice na svobodu. Jo, já mám rukavice na jezdě. A to na pět kol? Na pět! Jerem, ať máme dron v baterkovi. Jestli náhodou poprvé ti tuhnou víc, tak ne. Si, to bylo víc. Tři kola jedem. 3, 2, 1, go!
Ježku, jaký to pocit, když se porazil junior? Já jsem dostal naklepaný! Ale jak jsme tam měli ten kontakt, to se mi nebylo. To bylo dobrý. Tak kdybychom měli celou tret. Kálo, gratuluju. Pravda je ta, že ty tři kola už jsou fakt dobrý. Ježku, jako? Ukáž se, jak vypadáš. Už to omrzený, jak si k tě máš. To má kvůli němu, já jsem se ho snažil dohnat a on mě prášel do tlamičky. Pojď pěkně na detail, na těch zasách, jak ti je prostě. Jako tři kola jsou fakt dost, no. Ale nejlepší chvíle byla, jak jsme tam do sebe ťukali, to mě bylo. A ještě tam jsme jeli a ty jsi úplně rychle, a to jsme se začali ťukat, to byla sranda. Jo. Ale jak to druhé kolo tuším, nebo první, jsi mě brutálně dojížděl. Jo, hele, ta kára tam tím, že má větší rozběhavost, tak je na rovinkách pomalejší. Takže mě stačila jenom malá technická chyba v těch pomalejších pasážích a já už jsem tě neměl šanci dohnat, protože ty jsi rychlejší na rovinkách. Aha. Takže já jsem tě doháněl jenom tehdy, když byla technická pasáž na výjezdu. Já jsem použil katrovou fintu, to znamená na všech rovinkách jsem se co nejvíc zaklonil dozadu. Myslím, že to zrychlil, já nevím, možná se to jenom zdá, ale to... Kamo, mně to bylo úplně jedno, všechno mrzlo, bych to chtěl být hlavně v cíli za každou cenu. To je fakt mazec, kamo, to jedeš a nové se ti třepám fakt všechno. Takže máme tady další disciplínu. Máme slalom. Máme zima, kluci? Ne, vůbec. Máme právě teplo. Marťa si pro nás připravil každopádně slalom. A ty jsi to za hodně zodpovědně, Martias? Tak zodpovědný řidič, to je cíl dnešního utkání. Dobře. Ale každopádně, máme slalom, je relativně pravidelný, ano, odkrokovaný. Na konci je žlutý kužel, kolem toho bych udělal dvě otočky. Okay. Ano, to znamená nejenom se otočit o 180, ale otočit se jako kdyby ještě jednou a přijet zpátky s tím, že start je tady mezi těmi dvěmi kužely a cíl bude vedle, jo, aby vlastně ten jeden už mohl jet. Jo? Takže ve chvíli, kdy je cíl, mačkáme stopky a druhý může vyrážet. Jo? Ok, tak pojďme na to. Kdo má ty stopky, s kým mám být kamoš? Ježek! To už mi klouže. Aha, zavrážím hlubu, dobře. Lukáš na to, zvedený. 3, 2, 1, start! Tak Lukáši, musíš být lepší. Jdeme? 3, 2, 1, start! Rendolfe, 4091. Kolik jsem jel já? 43. Úplně super. Jsem spokojený. Jsou světelné roky, kámo. Ach, jo, synečku. Kara jde s dalším. Jiná motokara. Kolik jsem dal? 4091. Tak to není to taky rozdíl, ne? O kolik jsi dal ty? 4. Rendolfe, já si úplně nemyslím, že to je motokara a spíš váhou. Kolik vážíš? Co? Já nevím, 75 asi. No. A já vážím kámo mnohem víc. Ty jsi tlustý. Jak myslíš, ale vážím víc. Ježku, kolik vážíš? Já vážím, nevím. Pojď.
Je mu 60 a 120 kg. Pokaž, řekni, já ti řeknu, jestli vážím víc. Nevím, jestli mám metrák nebo ne. Já to nevím. Tak to nemám. Já doufám, že taky ne. Ale já nevím. Říkal stovku. Já doufám 90. Randolfe. No, já jsem sami smál, já jsem jsme rady? Já jsem smál. Moment, ještě to bude. Smál? Jeden velký kodík. Já to vyzkouším, podržíš mi helmu. Vteřinku, nahlásím dron. Dívej, dívej, dívej. Můžeme zlítat, můžeme zlítat. Jsme rady? 3, 2, 1, go! No, a měl tu druhou, ale. 3, 2, 1, a! Čtyřicet tři dvanáct, Ježek. Kolik jsem měl čas? 43. OK, jdeme rovnou na další disciplínu. Jedeme sprint, každý po své straně to, těch slalomových kuželek. Na konci se otočíte až za tou žlutou, libovolně jak. A pak jedete zpátky slalom. Tam se budete dohánět, případně. Kdo projede tady mezi těma první, vyhrává. Jdeš tam? Libovolně se otočí za žlutým kuželem a zpátky slalom. Jo, no. Nemusíš kolem kuželu, za tím kuželem. No tak na to jsem zvědavý. A mě se tam nesunejte, vole, jak se budete obotočit. Moc se netlučte, ale zpátky jedeme slalom, tam se můžete dohánět. Ano? 3, 2, 1, pojď! Teplíčko musí být vrší. Není jak tobě. To je mezlo vrtule jenom. Pak jsem se posilnit trochu. Hlavně je teplá. Ale zatím dobré, ne? Sranda, jak se smíně. Je to boží. Je to super. Jenom zima, to je jediné. Ale je to boží. Domko, pojď papat. Tak jo.
Tak jo, máme dnešní den za sebou. Díky Randolfe za playback. Jsem tu pro tebe. A já bych chtěl, Marťas, strašně moc poděkovat tobě. Chtěl bych poděkovat i Racing Academy a samozřejmě Steeringu za to, že jsi nás tady vzal a můžeme si zajezdit. Chlapci, já děkuju vám za hodnotné příspěvky, vaše pocity. Aha. A samozřejmě vaše testování, protože jste fanoušky a to mě těší. No a budeme se těšit, že pokračujeme s tou závodní károu někdy v únoru. No rozhodně, přijedeme si toho testovat, protože já jsem klukům říkal, že jsem testoval závodní káru a byl to mazec. Takže rozhodně se přijedeme v letě a vyzkoušíme si to. Ježku, a teda shodli jsme se na čem? Která je lepší podle tebe? Jo, tak ta 15 měla teda rozběhačku. Mhm. A ta 15 byla pomalejší na rovince, ale když jel driftem, tak měla větší rejdy. Jasně, jasně. Což je pro nás lepší, samozřejmě. A měkčí gumy vepřed. Bez těch hrotů. Tak, měla ty lamelové pneumatiky. Jo. No? Mhm. Takže líp držela, jo? Fungovala líp v těch zatačkách. Jo? V zatáčkách to bylo lepší, super. Ale na té rovince byla zase ta devítka rychlejší. Super. Jo, já musím zhodnotit dnešní den úplně skvěle. To, na začátku. To bylo úplně super. Tak, hlavně tady ten nástřel mě bavil nejvíc. Která pasáž vás bavila nejvíc? To tady. Tady, jo. Že? Tady, jedeš jo, úplně jo. Pod plným prostě a pak... Mě to nejvíc bavilo tam vevnitř. Nevím, jestli jste měli GoPročko s rychlostí? Ne. Já jsem, když jsme to zkoušeli včera, tak si myslím, že tady se to nahazovalo někde v 80. Jo? Takže je to docela zábava, ve chvíli, kdy ti peres nikdo to... Jo, to je prostě fakt. Vy jste nakonec jeli strašně moc kol, že? Jo, já jsem byl jak sněhulák za ní. No. To prostě fakt, to úplně mrzneš, celý se třepeš, ale prostě chceš jezdit, protože je to strašně zábavné. Takže super, děkuji moc, děkuji mi tobě, že jsi díval, díky klukům, že dorazili a... Doufám, že se vidíme už brzy u dalšího videa ze Steeringu. Zatím, čau! Čau! Yes. Ahoj! Martin, já bych chtěl ještě jednou poděkovat za dnešek. To bylo super. Já děkuju vám, kluci, protože něco jsme se dozvěděli. Jo, a hlavně jsme si vyzkoušeli tu přípravu té dráhy. Rozhodně. No a co, půjdeme uklízet? Tak budu moc rád, když nám pomůžete. Jasné, to je jasné. Ale ty jsi tady dneska žigulem, ne? Jsem, no. No a nechceš to zkusit na dráze? Jo. Já jsem pro. Fakt? No jasně. Tak jdem. Tohle pro dnešek stačí, Marťas, ne? Je to pecka a máte se na co těšit. Rozhodně. Rozhodně se máš na co těšit v dalším videu. Takže ještě jednou zatím čau. Čau. If you're whipping off work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and I shit hurt. Could it get worse? Thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.